Když se řekne sport a kouzelnický svět, tak se všem vybaví Fanfrpál. Minule jsme se zaměřili na jeho historii a tak je dnes čas se podívat na další detaily tohoto kouzelnického fenoménu. Kdo určuje pravidla? Jak musí vypadat každé hřiště? A jaké fanfrpálové soutěže existují? Pokud se vám dnešní video bude líbit, tak budu rád za like a jdeme se podívat na tajemství Fanfrpálu. Organizace. Fanfrpál by nebyl sportem bez rozhodčích a organizací, které kontrolují průběh hry a soutěží a starají se o to, aby probíhala v rámci možností hladce. Fanfrpálová komise Mezinárodního sdružení kouzelníků je orgán, který založilo Mezinárodní sdružení kouzelníků a stará se o mezinárodní soutěže, jako je například mistrovství světa. Úkolem sdružení je tak například vybrat místo konání, zajistit přepravu diváků nebo i zvolení rozhodčích. V Británii pak měl Ligu Británie a Irska na starosti odbor kouzelných her a sportů Ministerstva kouzel. Hřiště. Samotné hřiště pro kouzelnický sport je poměrně obyčejné. Jedná se většinou o ovál, který je 500 stop dlouhý a 180 stop široký. Uprostřed se nachází asi dvoustopý kruh, ze kterého se na začátku hry vypouští všechny míče. Na každém konci hřiště pak najdeme i tři obruče, které jsou v jiné výšce a slouží jako brána. Brankoviště je samozřejmostí stejně jako hlediště, které může být ve formě věží jako v Bradavicích nebo může obepínat celé hřiště, jako tomu bylo na mistrovství světa ve Fanfrpálu v roce 1994. Hřiště ale od svého vzniku prošla řadou proměn. Místo obručí byly v brankách původně sudy, které se zavedením brankoviště nahradily košíky na tyčích. Přidání brankovišť proběhlo v roce 1620 a zároveň s ní bylo přidáno pravidlo, které zakazovalo, aby byl v brankovišti víc než jeden střelec. Zároveň se i zmenšily velikosti košíků, které měly často rozdílnou velikost na každém hřišti. Zmenšení tak napomohlo tomu, že rozdíly byly také menší, ale pořád to byl problém, který hráčům komplikoval hru. To kouzelníci vyřešili až v roce 1883, kdy byly zavedeny regulace. Ty stanovily, že se místo košíků používaly obruče a jejich velikost byla jednotná. Podoba hřiště se udržela až dodnes, ale fanoušci ji hned nepřijmuli, protože proti regulacím se konaly protesty a řada kouzelníků i vyhrožovala ministrovi kouzel. Hřiště se stavěla na místech, která nepřitahovala mudly. Počátky můžeme najít už v roce 1362, kdy kouzelnická rada zakázala hraní 50 mil od mudlovských obydlí. Opatření však bylo rozšířeno v roce 1368 na 100 mil od známých mudlovských měst. Zákaz hraní byl ještě dovysvětlen dovětkem, který zakazoval hraní kdekoliv poblíž místa, kde je jen nepatrná šance, že si vás mudla všimne nebo uvidíme, jak dobře dokážete hrát při poutání řetězem ke zdi žaláře. V roce 1398 kouzelník Zachariáš Mumb zdůraznil důležitost opatření ve svém shrnutí Fanfrpálu a poradil hráčům. Vybírejte si oblasti opuštěných vřesovišť daleko od mudlovských obydlí a zajistěte, aby vás nikdo neviděl ani poté, co vzlétnete na košťatech. Pokud chcete mít stálé hřiště, tak jsou užitečná kouzla na odpuzení mudlů. Je také doporučeno hrát v noci. A hrome, podívejte! No děcko? Vítejte na Fanfrpálovém mistrovství světa! Mezinárodní zákoník o utajení pak dal v roce 1692 povinnost všem ministerstvům kouzel, aby hlídali dodržování nařízení a za případné porušení odpovídalo pak dané ministerstvo. V Británii proto vznikl odbor kouzelných her a sportů, který se nebál rozpouštět družstva, která porušovala nařízení. Průběh hry. V téhle části si osvěžíme, jak se Fanfrpál vlastně hraje, ale možná se dozvíte i pár nových informací. Na hřišti jsou z každého týmu vždy tři střelci, dva odražeči, jeden brankář a jeden chytač. To, co mají na starosti, je poměrně jasné podle názvů jejich pozic. Střelci se snaží dostat camrál do branky a brankář se pokouší přelétající camrál chytit. Odrážeči se snaží posíláním potlouku znepříjemnit hru svým protivníkům a chránit své spoluhráče a chytač má za úkol chytit zlatonku. Camrál je vypuštěn a utkání začíná! Hra začíná vypuštěním potlouku a zlatonky a vhozením camrálu rozhodčím do vzduchu. Vzhledem k tomu, že trvání hry se může lišit i v řádu dnů a týdnů, se Fanfrpál nedělí na poloviny nebo třetiny, ale hraje se bez přestávky. Týmkou je oddechový čas, o který si mohou požádat kapitáni. Hráči proto také nemění strany a celou dobu se snaží vstřelit proti hráčům na opačném konci hřiště camrál do jedné ze tří obručí. Pokud se jim to podaří, tak dostanou 10 bodů a brankář hodí camrál zpět do hry. Hra končí v případě, že se chytači podaří chytit zlatonku nebo se na konci dohodnou oba kapitáni.
Zlatonka má hodnotu 150 bodů a tak značně rozhoduje o tom, který tým vyhraje. Pro případ, že by došlo k dohadům, je Zlatonka začarována a zapamatuje si, kdo se jí jako první dotknul. I tak je s ní ale občas špatně manipulováno, což pak vede k hádkám o vítězném týmu. Tím se ale nestává ten, který chytil Zlatonku, ale vítězí družstvo s vyšším počtem bodů. Výhra bez Zlatonky je tak vzácná, ale příklad této hry jsme viděli na finále mistrovství světa v roce 1994. Asi bude zvracet. Na Zlatonku! Turnaje. O hřištích jsme skončili s mistrovstvím a turnajma budeme teď i pokračovat. Zaměříme se na dva, které jsou Potterheadům nejvíc známé. Prvním z nich je fanfarpálové mistrovství světa. To se koná pravidelně každé 4 roky už od roku 1473. Turné se účastní týmy, které zastupují jednotlivé země, což je rozdíl oproti mezinárodnímu fanfarpálovému turnaji, kde se účastní přímo fanfarpálová družstva, jako například kadlejští kanoníři. Fanfarpálová komise Mezinárodního sdružení kouzelníků vydala k mistrovství i knížku, která se jmenuje Oficiální příručka fanfarpálového mistrovství světa. V té fanoušci najdou řadu informací nejen o pravidlech, ale i například o historii turnaje. Knížka se dá koupit téměř ve všech kouzelnických knihkupectvích, ale stojí celých 39 galeonů, což je zdrojem kritiky řady kouzelníků a čarodějek. Ještě než se přesuneme k dalšímu turnaji, tak musíme zmínit četné stížnosti na oficiální rok počátku mistrovství, který jsme si uvedli. Během 15. a 16. století se totiž mohly turnaje účastnit jen družstva z Evropy, což se řadě hráčů nelíbí a proto pokládají místo roku 1473 za počátek mistrovství až začátek 17. století. Potíže jsou také s řadou her, o kterých se vedou debaty ohledně používání kouzel při soupeření. Řada zápasů byla přezkoumávána, ale výsledky jsou sporné. My už se ale přesuneme k bradavickému školnímu poháru ve Fanfarpálu. Toho se účastnili 4 kolejní týmy. Nebelvír, Mrzimor, Havraspar a Zmiozel. V průběhu školního roku tak proběhlo celkem 6 her, ve kterých se všechny družstva vzájemně utkala. Vítězem se pak stal tým s největším počtem bodů, takže na počtu vyhraných zápasů nezáleželo. Vítěz si kromě ovací od bradavických studentů odnesl i fanfarpálový pohár, který byl obrovský a po celý příští rok zůstával v kabinetu ředitele koleje. Harry Potter, za mnou. Vybavení. Na závěr se ještě podíváme na vybavení, které bylo nezbytné pro všechny hráče. Každý ze 14 kouzelníků na hřišti musel mít koště, se kterým se po písknutí nemohl vrátit na zem až do konce zápasu. Kromě toho měli hráči ale i helmy, brýle, chrániče holení, kolen a paží a rukavice. Na každé pozici pak bylo potřeba něco jiného, takže například brankáři nosili i chránič hrudníku a drážiči měli své hole. Samozřejmostí byl také dres, který byl povinný v oficiálních fanfarpálových turnajích a kterým se od sebe družstva odlišovala, protože byl vždy v barvách daného týmu. I fanoušci ale nepřicházeli na hřiště s prázdnou a kromě oblečení a cedulí podporující jejich družstvo měli často i dalekohled nebo všechnohled. Líbilo se vám video? Pokud ano, budu rád za like a jestli chcete pokračování, ve kterém se zaměříme například na pravidla a fouly, tak nezapomeňte napsat do komentáře Camrál.